Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešními hosty, protože tady máme dva hosty dnes, jsou vedle mě sedící Ivan Kratochvíl, podplukovník Ivan Kratochvíl, velitel československých vojáků v záloze. Dobrý večer. A vedle Ivana sedí předseda Dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáš Vandas. Dobrý večer posluchačům Svobodného rádia. Pánové, já vás tady zdravím a zdravím i posluchače. Tak a teď se podíváme hned na první otázku. Ta by mě zajímala samozřejmě od vás obou odpověď. Já se omlouvám, jak jsem přistihl. Jak se díváte z hlediska vašeho politického působení, protože i pan Ivan Kratochvíl je členem uskupení Aliance národních sil, je krajským hejtmanem nebo tajemníkem nebo něčím takovým, ne? Už ne. Už ne. A jsi tam ještě? Ano, ještě tam jsem. Tak. A Tomáš Vandas je předseda Dělnické strany. Takže, pánové, jak se díváte na současné politické dění, to znamená naši reprezentaci ve společnosti, ve sněmovně, v Senátu? Jak se na to díváte z vašeho pohledu? Ivane? No je to spíš otázka na pana předsedu, než na mě, protože já... Ty jsi starší, tak máš přednost. Děkuju. No já zaujímám spíš, řekněme, neutrální prostor. Já jsem zastáncem toho, že celá ta opozice, ať už to jde odleva až doprava, by se měla sjednotit, protože ve hře teďkonc nejsou takzvané politické hrátky, ale bytí a nebytí národa jako takového, bytí a nebytí naší samostatnosti a naší státnosti. Já vím, že je to politicky možná krátkozraké, nicméně to je to gro, na kterým bychom se měli všichni domluvit a tam patřím. My lidé, nebo my, co jsme v československých vojácích v záloze za mír, tak opravdu to máme jak od Vandase přes Alianci národních sil až po komunisty, takže je spousta otázek, ve kterých ty kluci a holky se neshodnou, nicméně toto, co jsem řekl na začátku, to znamená naše státnost, naše svébytnost, naše vůbec existence, protože to je ohroženo, tak to je to, co prostě nás spojuje. No tak já si myslím, že jak tady řekl pan podplukovník, ta otázka té budoucnosti, vlastně jestli přežijeme v té Evropě, která je opravdu dnes takovým tím vroucím a takovým tím multikulturním kotlem, tak ta otázka naší budoucnosti je velice důležitá a já mám někdy jakoby takové ty pocity, že naši politici, myšleno ti parlamentní, takže si dost často neuvědomí, o co se dnes vlastně hraje, kam směřujeme, bohužel. Protože když se podíváte na ten vývoj v té západní Evropě a vidíte to dnes a denně, vidíte Francii, vidíte Velkou Británii, jak tam postupně muslimové přebírají určitá města, řízení státu, prosazují svoje zákony šaria, prosazují svoje tradice, vlastně začínají vytlačovat ty původní obyvatele. Tak to je něco, s čím my se nemůžeme zcela logicky smířit a proto já říkám, že dnes bychom se měli v této chvíli soustředit zejména na obranu našich tradic, našich hodnot a obranu Vyšehradského prostoru, protože já říkám, že ta původní Evropa, pokud má přežít, tak přežije v tomto prostoru, protože upřímně řečeno, Západ je dnes ztracen. No, no, tam jako už si nemůžeme dělat iluze o tom, že by se to dalo radikálně změnit, protože tam ani není politická vůle, aby se to změnilo. To je právě to. Takže skutečně dneska je o co se hraje, je otázka naší budoucnosti, suverenity, svébytnosti, postavení v Evropě a jak říkám, mnozí politici si toto vůbec neuvědomují. A nebo nechtějí uvědomovat. Nebo nechtějí uvědomovat. Chceš reagovat, Ivane? Protože pan předseda je politik, tak mluví politicky. Já bych to řekl přímo, že ti naši politici mainstreamoví páchají ne politickou, ale životní sebevraždu. To je, oni hazardují ne se svojí politickou budoucností, ale s životem, svým vlastním životem a s životem nás všech, protože nám všem jde o život. O život, ne o kariéru, ale o život. A co se týká té situace na západě,
Já bych řekl, že ještě řešení je, ale to by teklo spoustu krve. Ale takhle řekni to řešení. No říkám, to by teklo spoustu krve. Podle politologa a sociologa Petra Hampla, taky našeho milého hosta, tak ten tvrdí něco podobného, že záchrana té západní Evropy by byla možná jedině za předpokladu vzniku celé řady občanských válek. Protože bez toho se to nedá vyhrát. Ptám se tedy otázku pro vás oba a začneme tentokrát u pana předsedy. Myslíte si, že návštěvy Merkelové po státech V4 ve světle podepsané smlouvy Německo-Francie s Macronem, že jsou snahou do té spolupráce té V4 hodit vidle, aby to nahlodali? No tak zcela určitě, protože oni nepotřebují, aby státy jako Slovensko, Česká republika, Polsko a Maďarsko byly jednotné ve svých postojích a aby prezentovali jednotnou politiku vůči tomu, co se dnes v Evropě děje. Takže určitě ta snaha je. A jak bylo řečeno, bohužel ti naši vládnoucí politici, oni by zaprodali dneska cokoliv za dobré místečko, za lukrativní platy, posty. Takže ono, jim je jedno, jak dopadne naše země, jestli dopadneme tak jako na západě, jim je vlastně úplně lhostejná ta naše budoucnost, jim jde pouze o to jejich koryto. To je právě to, co je spojuje a teď je úplně jedno, jestli je to politická strana ANO, ČSSD, prostě za podpory komunistů a další někteří politici jako TOP 09, lidovci. Prostě já tomu říkám, jedna sebranka bez rozdílu barvy drzu, protože to jsou lidé, kterým na naší zemi vůbec nezáleží. Takže samozřejmě, že ty snahy ze strany paní Merkelové, Macrona jsou, protože, jak říkám, oni potřebují ty země Visegrádské čtyřky rozdělit. To oni nepotřebují žádnou jednotu v tomto, v těch našich postojích, takže zcela jednoznačně. Protože vám předseda to v podstatě řekl, tak Ivane, jestli máš... Já to doplním, já to doplním z toho zeleného hlediska, řekněme to takhle. Francie s Německem si udělali, řekněme, na blahobyt monopol a my všichni ostatní jsme tady od toho, aby jsme na ně dřeli, dýchali, makali a umřeli dřív, než budeme mít nějaké požadavky. Merkelová to objíždí, podej by to neobjížděla, protože pokud my něco řekneme proti ním, proti těm zájmům jejich, tak oni to vyřeší jednoznačně. Tak se podívejte, komu patří vaše voda? Francouzům. Komu patří vaše fabriky? Němcům. Komu patří naše pole? Odkud se dováží jídlo? Všechno prostě máme, když ne zvenku, tak na tom drží palec. Buď Francie, Německo, anebo Spojené státy. Takže pokud si budeme my chtít začít hrát na svém vlastním písečku, musíme si ten píseček nejdřív obránit. Zabezpečit. Máme čím? Kdybychom neměli, pro Boha, ty nadšený lidi, kteří ještě chtějí vytvářet domobrany, chtějí bránit svoji domovinu, tak tady nemáme nic, protože to, čemu se říká česká armáda, je expediční sbor, který vůbec není z naší zemí spjatý, snad jedině vejplatama a tím, že umějí česky. A teď jsme v podstatě si navrhnul nebo načal na další téma, tak já teda se zeptám vás obou. Tenhle ten týden jsem četl vyjádření ministra obrany pana Metnara, který nevyloučil vznik základny americké armády v rámci NATO tady v České republice. Všichni se pamatujeme na to halo, když tady chtěli udělat radar v Brdech a tehdy proti tomu byla i opozice z ČSSD, pan Zaorálek tam tehdy římal. Dneska to je jejich vlastní nápad v podstatě pana Petříčka. Pánové, co říkáte, za prvé dvě otázky, co říkáte tomu, že tady vůbec uvažují o vybudování americké základny v rámci jednotek NATO a co proti tomu mají dělat
obyvatelé, aby se to nestalo. Jeden i druhý. Začne Ivan, aby zase začal to takhle střídat, aby byl spravedlivý. Dobře, takže já to načnu a pan předseda to převede do politické roviny. Ano. V podstatě lidi nemůžou dělat nic, protože proti kulometům a samopalům jít s vidlema je nesmysl. Nicméně máme tady možnosti, řekněme, politické, ty jednotlivé řešení nechám panu předsedovi, jak to přednese, ale politika je závislá na síle, to znamená, pokud bude ta druhá strana ochotná respektovat naše názory, tak je bude respektovat. Pokud si bude myslet, že je dostatečně silná, aby nás převálcovala, tak nás převálcujou. Pak nám zbyde partizánský boj. Gerilová válka. Samozřejmě, jak jste zmínil, pamatujeme si na to halo, když tady se jednalo o to umístění té radarové základny. Tehdy ten odpor byl docela slyšitelný a jasný, ale já se obávám, že dnes by se to ani nezopakovalo. Protože vlastně vemte si, jak ta politická reprezentace postupuje. Nejdříve by začalo strašení Ruskem, Putinem. To se děje dnes a denně a vidíme to v souvislosti se vším možným, ještě s Čínou by se do toho zapletl Huawei, já nevím, všechny tyhle ty nesmysly, které se omílají dnes a denně. Takže nakonec by nám bylo vysvětleno, že ta základna je potřeba pro naše bezpečí a aby nás ochránila. A samozřejmě problém je v tom, že pokud nebudeme mít politické síly takové, aby to zvrátili, aby skutečně byli schopni prosazovat tu suverénní a samostatnou politiku ve vztahu k Bruselu a Washingtonu, no tak se nemůže nic změnit, protože já vždycky říkám, že lidi si zvolili to, co tam mají, a když nezvolili a zůstali doma, no tak to je to samé, jako kdyby je zvolili, ano. Protože svojí pasivitou umožnili nástup těchhle, jak já říkám, kolaborantů. A pak je velice těžké proti tomu bojovat, protože skutečně ten mocenský aparát má všechny nástroje politické, justiční, mediální. Vidíme, co se děje. Například, když sledujeme povstání lidí ve Francii, vidíme, jak tam režim vlastně brutálně zasahuje, mlátí lidi. To se nic neděje, o tom se tady nemluví, prakticky se objeví občas nějaké záběry, že zase ti extremisté ze žlutých vest něco poničili někomu. Bandalové je nazývají. Ano, přesně tak. Takže to je přesně, jak já říkám, ukázka toho, že pokud nezačneme myslet v té rovině, že koho si tam zvolíme, taková bude politika, taková bude reprezentace státu, no tak se nemůže nic změnit. Takže já se obávám, že za této situace, která je, tak by nakonec ta základna tady zřízena byla. A samozřejmě, když jednou bude zřízena, pak už je těžko dostáváte pryč. To je prostě naprosto jasné a Spojené státy, jak už bylo řečeno, a proto také ministr zahraničí nyní podniká tu spanilou cestu po střední Evropě, na Slovensku a i v Maďarsku, takže Spojené státy deklarovaly jasnou vůli, že chtějí posílit svoje pozice ve střední Evropě. Takže to je naprosto jasný strategický cíl, které oni mají a jak říkám, pokud nebudeme mít suverénní vládu a budeme tam mít lokaje, kteří jim přikivují na všechno a všechno si nechají líbit, no tak pak se nic změnit nemůže. Ale je to o lidech. Je to o lidech, pokud lidé budou pasivní, budou sedět doma a budou nadávat v televizi a budou sledovat ordinaci v Růžové zahradě a říkat si, jak je to fajn, jak se máme dobře, no tak pak samozřejmě nemůžete očekávat změnu. No tady je to horší fakt, že už o tom hovořil americký ministr zahraničí, že oni tady chtějí vybudovat ty základny a umístit sem rakety krátkého a středního doletu. Ovšem chtěl ubezpečit státy Evropské unie, že by sem nedávali ty střely s jadernými hlavicemi. A ptám se, Ivane, seš odborník. To je jenom proklamace, protože dá se vyměnit ty tradiční třeba TNT hlavice za jaderné u těch střel? Jo. Takže to ano. Je zase jenom lež. Jo, je to v podstatě jenom taková je to takový zastírací manévr, protože u těch raket, u tohoto výkonu, tam je dostatečný prostor na to, aby tam byla velká nálož, to znamená, že se tam vyjde i nálož jaderná. Je to otázka v podstatě nosnosti té rakety a velikosti té hlavice, nic jiného v tom. A jak náročné je výměna za tu jadernou? Vyškolenému personálu zhruba 3 hodiny. Sakra.
No, tak je to dělaný modulární systém, je dělaný blbuzdorně, aby prostě každý voják jednoduše byl schopen toto udělat i po výcviku, samozřejmě i bez dozoru oficírů, protože v případě, že se to začne mydlit, tak pak už to musí jít automaticky, ty lidi to musí dělat podvědomě, nemůžou študovat nějaký plánky a podobné věci. Prostě ty musí jet no a na automatiku. Jasně. Pane předsedo, co vy na to říkáte? No, víte, také samozřejmě si musíme uvědomit, že takové ty základny, které by se postupně zřizovaly ve střední Evropě, budou mít hlavně tu dozorovací funkci. Protože co kdyby se náhodou tady změnila politická reprezentace? A to měla být další otázka. Co kdyby náhodou ta politická reprezentace chtěla vystoupit ze Severoatlantické aliance nebo z Evropské unie? No tak samozřejmě pod hrozbou vojáků z cizí země, která by už dohlídla na to, jak má být správný názor prezentován, no tak to je samozřejmě naprosto jasné. A vemte si, že dneska se třeba objevila zpráva, článek, vlastně o tom, že strůjce nebo jeden ze strůjců nového světového řádu, pan Soros, tak vlastně se cítí být znepokojen s vývojem v Evropské unii a přirovnal ten stav k situaci před rozpadem Sovětského svazu a zároveň si také posteskl, že Evropská unie nemá nyní moc nástrojů, jak tomu zabránit, respektive řečeno, nemá tu euroarmádu, která by potlačila ty nepohodlné názory, které se začínají čím dál tím více objevovat v těch jednotlivých členských státech. Takže to je samozřejmě hrozba, protože, jak říkám, budeme mít tady okupanty a pak už těžko pod hrozbou zbraní se prosazuje svoboda a suverenita. Přesně tak, protože to bude připomínat ale naprosto přesně dobu po 68. roce, kdy jsme tady měli sice neviditelnou, já jsem byl hned vedle té jejich základy Milovicích, neviditelnou, ale přesto jsme tady měli sovětskou armádu, která by okamžitě viditelná byla, kdybych začal ten stát směřovat jinam. Takže tady to je taky. Ano, přesně tak. Zeptám se tebe, Ivane, na další takovou otázku. Pan předseda zmínil Soroše. My se soušujeme taky tady bavili spolu. Nemá Evropská komise, současná Evropská komise, pan Soros a všichni ostatní, Jourové, Teličkové, Štětinové, nemají oni stažený zadek před těmi květnovými volbami do Europarlamentu? Ivane, jak ty to vidíš? Vůbec ty volby do Europarlamentu. Zatím to bylo bez jakéhokoliv zájmu českých obyvatel, voličů, protože tím dávali v podstatě pasivní rezistenci najevo, že o tu unii nestojí. Tak jak vidíš ty nadcházející evropské volby? Za prvé je otázka, jestli k těm volbám vůbec dojde. To je první takový dost významný bod. K tomu se když tak vrátíme. A pokud k ním dojde, tak zatím se hraje opravdu na tu pasivitu, protože ty svazáci, kteří jsou vyškolení Sorosovými lidma, kteří nám produkují naše slavné vysoké školy o ničem, ano, tak to je dostatečně velká síla na to, aby se tam lidi, ty správní, co se tam mají dostat, se tam dostali. Teličkové, Štětinové, Jourové. Tohle. To je za A. Za B. Ať, i kdyby se tam dostal normální člověk, řekněme s názory vlasteneckými, tak ten Europarlament je postavený takovým způsobem, že stejně, ano, možná by ho bylo vidět, možná by ho bylo slyšet, jako Ježíši Kriste, jak se jmenuje ten Ital? Salvini. Ano, že toho prostě, když to řeknu pejorativně, tak ho žere celá Evropa. Nicméně politicky jeho síla nějaká velká není, jeho je pouze vidět. Protože to, co je zásadní, tak to stejně si řeší komise sama a na názor toho parlamentu se moc nedá. A takže myslím si, že pro ně toto zásadní až tolik není. Řekl bych, že co je zásadnější pro ně, je to, co může přijít, řekněme, březen, duben, v těle těch dobách ještě před volbama, protože to je období, kdyby mělo dojít k převratu v Rusku. Jo? Kdyby měla být vyprovokováno v podstatě něco na způsob
toho Kerču, pak přes Majdan pokus o převrat tam. Protože pokud tohle nevyjde, pak se bude muset zase pokračovat jinými prostředky. Já bych se k tomu potom vyjádřil, teď bych se zeptal pana předsedy, jak on vidí význam evropských voleb. Pak se vrátíme k tomu Rusku. No, k té úvodní otázce samozřejmě, že mají stažený zadek, protože velice si dobře uvědomují ten trend v jednotlivých členských státech Evropské unie, kdy ty národovecké, nacionalistické proudy získávají čím dál tím větší ohlas u občanů svých zemí, ať už zmiňovaný pan Salvini, Marine Le Pen, prostě další svobodní v Rakousku a další Marian Kotleba na Slovensku. Takže tam si myslím, že ta obava, která je prezentována čím dál tím častěji z těch výsledků evropských voleb, tak je zřejmá. A vemte si, že oni se samozřejmě budou snažit za každou cenu potlačovat ty názory, které se objevují na sociálních sítích, jak jste řekl paní Jourová, naše eurokomisařka, naše v uvozovkách samozřejmě, tak ta se nedávno prezentovala tím, že vlastně oni chtějí zřídit sekci cenzorů, kteří by do 24 hodin mazali jakékoliv nepohodlné příspěvky na sociálních sítích. Mimochodem je ještě nazvala, že jsou to hrdinové digitální doby. Hmm. Takže to je naprosto něco neuvěřitelného. A z toho je vidět, že oni se toho bojí. A význam evropských voleb já samozřejmě vidím v tom, že pokud by uspěly ty národovecké, národní strany, nacionalistické, tak potom samozřejmě to složení Evropského parlamentu se dá měnit. Pokud budete mít více stran a ty odhady jsou, že dnes by mohlo v součtu až 30% v tom Evropském parlamentu mít ten národovecký hlas, tak by to samozřejmě znamenalo výraznou změnu oproti třeba výsledkům před 5 lety. Takže ten Evropský parlament má určité pravomoci, může ovlivňovat i tu Evropskou komisi, schvaluje ji a víceméně samozřejmě jde o to, ale aby se ti lidé z těch jednotlivých států také spojili, aby vytvořili jednotnou frakci, protože víme, že třeba lidovci vytvoří jednotnou frakci, socialisté vytvoří jednotnou frakci a spolu jdou ruku v ruce a prosazují ty nesmysly, které vidíme dnes a denně. Takže v tomto směru já si myslím, že ta šance na změnu je, ale zase jsme tady u toho slova ale, že lidé si toto často neuvědomují a říkají, a já se s tím setkávám velice opakovaně, říkají, já jsem proti Bruselu, já nemám rád Evropskou unii, tak těm volbám nejdu. No tak samozřejmě, pokud k těm volbám nepůjdou ti euroskeptici, ti, kteří chtějí změnu evropské vůbec cesty, protože my neříkáme, že jsme proti Evropě, protože jsme součástí Evropy, ale chceme Evropu suverénních států, národních států a vrátit tu Evropskou unii k těm kořenům jako kdysi, kdy spolupracovali v hospodářské oblasti, protože to byla ta správná cesta a proti tomu určitě nikdo nic nemá, ale odmítáme tu integraci, federalizaci a jednotnou vládu, jednotný prezident a když vidíte toho ožralu Junckera, no tak to je prostě naprostá tragédie. Takže já se obávám, že ti lidé tou svojí pasivitou, která bude znamenat, že ta volební účast bude tristní, protože vemte si, že před 5 lety to bylo 18% a já se obávám, že nyní to směřuje ještě k nižší účasti, tak nakonec to dopadne tak, že se tam zase dostanou ty samé kolaborantské kreatury, které tam budou prostě se prezentovat jako vítězi voleb, přičemž je volí naprosté minimum lidí. Takže skutečně apeluji na to, aby lidé k těm volbám šli a dali najevo svůj názor, ale Tady je velmi důležitá jedna věc, ta tady zatím nepadla. Mm-hmm. Podle evropské legislativy, tak opravdu Evropský parlament není zákonodárným útvarem. Ano. On navrhuje zákony, vyhlášky a všechno navrhuje Evropská komise, to znamená nikým nevolení úředníci. A Evropský parlament je může pouze schválit nebo neschválit. A tady je ten kámen úrazu pro Sereše, Junckera a ostatní. Ano. Pokud by totiž jsme opravdu hodně šli k volbám, a volili lidi, o kterých jsme přesvědčení, že budou pevní jako skála v tom parlamentu evropském a dostanou o něk zmiňovaných minimálně 30%, ale ono se hovoří i o 40 až 45%, že by byla možnost,
tak ta je potom naplní podle legislativy onu blokační třetinu Evropského parlamentu. Mm-hmm. A co to znamená? A to bude moje otázka. Znamená to, že by té Evropské komisi, která by byla nová, neprošly ty nesmysly, které oni nám tady sem cpou, tato komise? Ano, přesně tak. Pánové? No, já si myslím, že vy jste to... Já vám dám, já jsem mluvil předtím, tak... Dobře, to je čistá politika, já budu hodně krátkej. Máš v tomto případě pravdu, pokud by se tam dostali, ty jsi to slovo řek, tak já to řeknu jako jméno lidí, jako Černohorský, Skála, od vás by tam byl kdo? Já budu jako lídr, tak bych se tam tak zřejmě dostal já, kdybych uspěl. Takže si myslím, že tohle by byla taková ta, teď to řeknu možná hodně blbě, svatá trojice, která by tam ano, co by blokační, to určitě bych si je tam uměl představit. Tyhle tak lidi, já s tebou souhlasím s jednou výhradou. Já si nemyslím, že by byl Černohorský dobrým eurokomisařem, už jenom z jednoho prostého důvodu. Tam jsou úřední řeči. Angličtina, francouzština, němčina. Pan Černohorský neovládá jednu jedinou cizí řeč. Jakmile, to je jedna z podmínek všech politických stran. Já teď hovořím o legislativě. Ano. Že kandidát musí ovládat aspoň jednu, nejlépe dvě, ze světových jazyků. A ti kandidáti i o ostatních politických stran, já jsem se o tom bavil třeba s představiteli KSČM, tam je podmínkou perfektní znalost minimálně jednoho světového jazyku, nepočítaje ruštinu. Ta tam není oficiálním jazykem. To je škoda. Kdyby tam byla ruština, tak já bych mohl. Já jsem se ruštinu učil také dlouhá léta, už na základní škole, ale abych se vrátil k tomu, o čem se tady bavíme. Víte, samozřejmě znova říkám, je to na lidech. Je to na lidech, koho si tam zvolí nebo spíše nezvolí, protože to je přesně ono, že pokud ti lidé to vezmou tou pasivitou a ten Evropský parlament, já chápu, že ty lidi nepřitahuje. A rozumím tomu, že ti lidé si říkají, a proč já bych měl rozhodovat do Evropského parlamentu, mě parlament evropský nezajímá, Brusel, co je mi do toho, prostě jenomže málo kdo si uvědomuje, že ten náš život, ten Brusel ovlivňuje čím dál tím více, kde jakými nesmysly, vyhláškami, nařízeními, ať je to po výběhy pro slepice, prasata, pomazánkové máslo, žárovky a já nevím co všechno, protože to produkuje Brusel. To jsou ty nesmysly, se kterými... Včetně, Ivane, prosím, já to pak dořeknu. Já si takhle dovolím rejpnout, my jsme se zaběhli do prasat, slepic a tohle. Pánové, to není zbytečnost. To je velmi nutné a důležité znát počty prasat, co chovají lidé v zemích, jako jsme my, protože to bude první, co nám budou rekvírovat. No, samozřejmě, ano. Ano. Proč myslíš, ano, že jsou zakázány veřejné, jak se tomu říkalo, veřejné popravy, teda zabíjačky, prasat, jo? Že to je dehonestování těch zvířat. Ale vážení, ptám se vás, jak to, že jim nevadí veřejné pozřezávání halal? Kde se třeba jsem viděl video z Francie, pozřezávali dobytčata a bylo tam 1000 muslimů. No, jim to přece nevadí, protože to je ten krásný výraz toho islámského mírumilovného jednání, toho krásného náboženství, což vidíme dnes a denně v západní Evropě, ty, co tam produkují. Takže samozřejmě to je ta politická korektnost, jak já říkám, nesmyslná, která prostupuje tím naším životem a tou společností. Když se dočtete, že třeba ve Velké Británii zatkli matku dítěte za to, že nazvala nějakou transgender, já nevím, z růdu mužem, což byl muž prostě, tak za to jí zatkli a drželi ve vězení. Tak já říkám, tak kde to pro Boha jsme
A prostě to vidíte, to jsou jenom takové ty špičky ledovce, které prosakují a kterými se setkáváme díky těm necenzurovaným sociálním sítím zatím, protože to se brzy utne také, protože se budou produkovat jenom ty zprávy, které jsou správné. A já si vždycky při této příležitosti vzpomenu na Orwella, román 1984. Kdo nečetl, doporučuji, protože to je přesná ilustrace té dnešní doby. Není, pane předsedo. 1984 je je slabý odvar toho, co se tady u nás děje. A co nás ještě čeká. Ale je to tam velice dobře jakoby popsáno, ta propaganda. Je velice dobrý román. Velice dobře. My jsme ho tady vysílali v červnu. Ivane, ty jsi udržel hřebíček na hlavičku. Ano, už Evropská komise současná uvažuje o tom, a dočetl jsem se to, že bude opravdu evidovat veškeré domácí zvířectvo, papoušky počínaje, prasaty konče a dokonce i u nás, teď, a to se ptám, pánové, na vás oba, tu otázku, co tomu říkáte, že Evropská komise nařídila, a náš stát to musel akceptovat, že budou prováděny kontroly chlívů na chov prasat, aby odpovídali evropským normám. A ti lidé, kteří nebudou mít ty chlívy klimatizované, tak ty prasátka nebudou smět chovat. Oni chtějí, a to je moje otázka, nechtějí oni opravdu, když už nám sebrali zemědělství, nechtějí oni opravdu nás odkázat do role otroků, kteří čekají, kdo jim co dá na stůl? Pane předsedo, co mu mám odpovědět, když jsi odpověděl sám? Ne. Ano, ano. Ne, odpověď je ano, protože pokud by se nám cokoliv nelíbilo na nařízení Evropské unie, tak první, co nám zastaví, jsou kamiony s jídlem na hranice, nám je sem prostě nepošlou. A za 3 dny je tady bezpráví, bratrovražedný boj, protože lidi začnou být hladoví. V paneláku jak dlouho může člověk skladovat jídlo? Ano, řeknete si, máme mrazáky, máme lednice, fajn, tak vám vypnu elektřinu. Přesně tak. A za 3 dny zjistíte, že nemáte co jíst? A v okamžiku nemáte co... A vodu, samozřejmě. A když zjistíte, že nemáte co dát dětem, no tak co půjdete? Půjdete a... Vemete za každou cenu si to vemete. Ano. Bez ohledu na všechno. Takže čím méně toho tady bude, tím lépe budeme ovladatelní. A teď se zeptám, proč stát, který měl 95% samostatnost v jídle, najednou je takhle závislý? No protože jsme otroci. Nemáme právo na vlastní názor a kdybychom ho, nedej bože, chtěli prosadit, kdysi otroky, že jo, bičovali, křižovali a tak dále. S náma to bude jednodušší. Nás prostě vyhledovějí. Tak zeptám se, a není právě proto, co jsme si teďka tady povídali, pane předsedo, důvodem jít k volbám do Evropského parlamentu a volit lidi, o kterých jsme přesvědčeni, že se tam budou prát za ty národy, za suverénní národy, aby tomuto nedošlo? No samozřejmě, protože těch důvodů je celá řada. A bohužel, jak tady bylo řečeno, my jsme se proměnili v zemi, která byla soběstačná v potravinové oblasti a v dalších oblastech strojírenství, jaké jsme měli, zbrojní průmysl, tak my jsme se po roce 1989 proměnili v naprosto vydrancovanou zemi, která je právě závislá na těch zahraničních investorech, nadnárodních korporacích a podobně. Takže samozřejmě proto jsme také lépe ovládáni, to je naprosto jasné, a proto bychom se měli snažit to změnit, ale jak říkám, je to o tom, k těm volbám jít a prosadit ty změny, které jsou nutné, protože bez toho to prostě nepůjde. A pokud si to lidé neuvědomují a raději budou si říkat, ono je to ještě všechno dobré, ale vemte si, že ta Evropská unie připravuje další a další nesmyslné kroky a já dneska říkám, povede to k tomu, že zmizí zcela hotovostní peníze, že budou bezhotovostní platby, to znamená, že budete plně závislí na to, jestli vám banka uvolní peníze, jestli se dostanete ke svému
jakoby účtu s penězi, které tam budete mít. No a pokud budete třeba nepohodlný, tak vám třeba banka zruší účet a vy potom nebudete mít žádné peníze a nic si nekoupíte. Takže a konec konců takové už první vlaštovky se objevují. Česko. Že? Ano, přesně tak. Takže to je první krok. Další krok bude znamenat, že se v budoucnu... Čipovat. To určitě, čipování, protože se bude zase říkat, bude to jednodušší, zaplatíte přiložením čipu, který budete mít operován pod kůži, budete hned identifikovatelný, ušetří vám to čas, nebudete muset doklady nosit a podobně, takže pod takovou tou vějíčkou lákavou se to bude všechno prezentovat. A třetí třeba krok bude zrušení automobilové dopravy, protože, protože vemte si, že zaprvé se hovoří o tom, že jak jsou výhodné elektromobily, jak je to všechno fajn, ono sice najednou si zjistili, že v mrazech elektromobily nejezdí, že mají poloviční dojezd, že to nefunguje, jak se neustále říká. Na auta jsou vyvíjena na výrobce další a další nesmyslná nařízení, aby to mělo digitální rádio, já nevím, všechny možné vychytávky, což samozřejmě povede k tomu, že ta auta se zdraží takovým obrovským způsobem, že na to mnozí lidé mít nebudou. A prostě pod ochranou životního prostředí budou ti lidé obyčejní jezdit na kole nebo na koloběžkou a prostě auto bude mít pouze vyvolená auta. A to jsou prostě všechno kroky, které já vidím a ono to nemusí být za 5 let, za 10 let, ale ono to zase nemusí tak dlouho trvat, když si vezmete ten vývoj, který je třeba v posledních 15-20 letech. Zeptám se teďka úplně, chceš ti něco dodat, prosím? Já si přihřeju svoji zelenou polívčičku z této oblasti. Ono tím, že nahradíme normální vozidla elektromobily, tak si uvědomme, elektromobily mají výrazně nižší dojezd. Na nabití jednoho elektromobilu dojedete tak nějakých 300-500 km, víc ne. Pak ho odstavíte a nabíjíte ho pár hodin. Elektrika se dá vypnout velice jednoduše, protože veškeré rozvodné elektrické sítě jsou pod dohledem státu. Takže najednou zjistíte, že se nikam nedostanete. To, že jsou tam spousta dneska takzvaných digitálních vychytávek, zjišťuje to hustotu, digitální rádio, jak jste říkal. To je všechno proto, aby přesně věděli, kde je to přesné, jednoznačně určitelné auto, které patří jednomu přesně určitelnému řidiči, kde je. My jsme dneska třeba v situaci, dobře budu ho jmenovat, znáte Martina Zapletala, to je náš známý, jak se to řekne slušně, nahý zadek. Tak ten, když dneska vyjede do Německa, tak vždycky, jak přijede hranici, tak ho kontrolují. Proč? No protože jsou brány dneska nad dálnicema a jeho obličej je natolik výrazný a všude zaznamenaný, že když se objeví prostě na německé silnici, tak se ho prolustrujou. Už to funguje. Jestli tam neveze bombu třeba. No to už jenom protože, aby mu zvedli adrenalin prostě v krvi, jo? To je trénink. Tak pánové, teď se dostanu k další otázce. A jsem zvědav na vaše názory. Je tady určitá skupina lidí, vlastenců, kteří tvrdí, podle mého názoru a podle ústavních právníků, to je mylné tvrzení, nicméně to tvrdí a jsou hodně slyšet, že rozdělení Československa nebylo ústavní a že bychom se měli opět vrátit do jednoho státu. Mě by zajímaly názory vás obou na tento jev, kdybychom se měli vrátit nebo nevrátit zase do jednoho státu, abychom byli, já nevím, federace, konfederace, ale jednotný, jeden stát. Takže, Martin, ty, Ivane. Dobře, já jsem představitel československých vojáků záloze za mír, to už hovoří za vše. Z hlediska, řekněme, vojenského pohledu v Evropě, Československo v prvorepublikových hranicích, to znamená včetně Podkarpatské Rusy, je dostatečně velké na to, aby zabránilo jakémukoliv pokusu o expanzi v Evropě, globální expanzi, to je to, co prováděli Němci že v první, v druhé světové válce, nebo Francouzi za Napoleona. Nicméně ta geograficky je natolik špatně konfigurováno, že nedokáže expandovat samo. Je to ideální prvek, který z vojenského hlediska je bezpečnostním prostě prvkem, který v Evropě z velké
velkým tlakem, nebo já prostě s velkou silou dokáže už jenom svoji existenci v podstatě vytvářet ty mírové podmínky nebo podmínky pro mír. Já bych se vrátil k tomu rozdělení Československa v roce 92, kdy tedy od 1. ledna roku 93 začaly existovat dva samostatné státy. Samozřejmě podle mě to rozdělení nebylo v pořádku, protože se událo bez referenda, tedy bez svobodné vůle občanů, zdali s tímto krokem, který prosazovali politici, tehdejší garnitura Vladimíra Mečiara a Václava Klause, zdali s tím občané souhlasí. Samozřejmě vnímali jsme po roce 1989 velké národnostní vzedmutí, zejména na Slovensku, tam si myslím, že to bylo velice jasné. A dnes já osobně po těch letech, kdy od toho uplynulo vlastně 25 let, téměř čtvrt století, tak já jsem proto samozřejmě už mít dva samostatné státy, protože jsem přesvědčen, že Slováci mají rádi svůj stát, jsou hrdí vlastenci, nacionalisté, my máme taky rádi svoji zemi a samozřejmě vnímám zase ale to, že já mám ke Slovensku velice blízko a ty naše vztahy se Slováky jsou prostě naprosto nadstandardní oproti jiným vztahům k jiným zemím v Evropě. My si rozumíme, i když dneska samozřejmě už se také setkáváme s tím, že ty mladší generace si víceméně hůře rozumí, protože i ta jazyková bariéra pomalu narůstá, než je to například u nás, u starší generace. Nicméně já mám ke Slovensku velice blízko, máme dobré vztahy s Marianem Kotlebou, prostě mám tam spoustu přátel, kamarádů a myslím si, že už by to takto mělo zůstat, že by ty státy měly být samostatné, takže já už bych rozhodně nebyl nyní v této situaci, která dnes je po těch 25 letech, abychom se spojili opět Československo, protože už nám vyrostla nová generace, je nová situace, je to všechno jinak, ale tím, jak říkám, určitě nebylo všechno v pořádku v tom roce 92 a kdy to rozdělení bylo vlastně bez toho referenda. Já jenom k tomu dodám potom ty jmeny. Nedávno zesnulý právník zabývající se ústavou, pan Skácel, tady byl v pořadu a měl sebou ústavu České republiky, kde bylo uvedeno, že o rozdělení federace, tedy Československa, by mělo rozhodnout buď celostátní plebiscit, tedy referendum, anebo by se mohlo rozdělit ta republika ústavní většinou obou komor parlamentu Československa. A to se stalo. Oni nevyhlásili referendum, protože se báli, ale protože tam byli kooptovaní a byli tam ty lidi, kteří tam byli, tak to rozdělili. Ale, Ivane, tak to je jenom taková moje připomínka k tomu. A Ivane, ty jsi chtěl něco dodat? Já bych se právě trošku z druhé strany vrátil k tomu, co říkal pan předseda. Na jednu stranu říká, že ano, už jsme si zvykli být každý sám. Nicméně na druhou stranu máme nadstandardní vztahy, prostě rozumíme si, v podstatě chápeme jeden druhého, jako teď opravdu, to, aby to nevyznělo blbě, ale jako bráchů. Ano, souhlasím. Takže já taky nevidím unitární stát, to Československo, ale z hlediska mezinárodní, to znamená zahraniční politiky, z hlediska obranné politiky, tam prostě to vidím jako obrovskou pozitivní výhodu a i z obchodního hlediska, no, řekněme si to otevřeně, jako my v těch zahraničních obchodech, pokud to jde, tak kopeme jeden za druhýho. Určitě. Takže, já nevím, konfederace, nebo prostě řekněte si to, jak... Jo? Já tomu rozumím, to, co říkáte, té myšlence, a samozřejmě ono taky není všem dům konec. Tak jako uzavírá dohodu Francie s Německem, může během několika let mít větší takovéto integrační vztahy v těchto otázkách zahraniční politiky a vůbec obranné politiky, samozřejmě mít Slovensko a Česká republika. A určitě Slováci jsou pro nás skutečně jako bratři, to si nebudeme nalhávat. Pro mě je to opravdu blízká země a jsem rád, že jsme zůstali v takovýchto dobrých vztazích, že skutečně ty vztahy přetrvaly a to, co bylo někdy, se objevilo zlé, třeba po tom rozdělení, takové ty určité nesváry, tak si myslím, že postupně vyprchaly a znovu jsme si i po těch letech uvědomili, jak k sobě máme blízko. Já bych tomu dodal jeden takový příklad, který to jasně dokumentuje. Není můj,
je převzatý, aby si nemysleli lidi, že jsem to vymyslel s vlastní hlavou, nepřevzal jsem to od někoho. Představte si, že žije jedna rodina vedle druhé na společné chodbě. Mají svůj byt. Přátelí se. Scházejí se, kdy chtějí, baví se, všechno perfektní. Pak ta jedna rodina má problémy s tím bytem a ta druhá rodina má veliký byt. A řekne ta rodina s tím problémem, hele, když jsme tak dobří kamarádi, tak co kdybychom se nastěhovali k vám? Abychom, a budeme platit míň peněz a tak dále. Za půl roku se tam stala vražda. A toho já se obávám. V každém státě, pánové, podle mě, a to je z mé hlavy, teď musím pozornit, se je určité procento lidí šovinistů. To jsou, šovinisti jsou nacionalisti, kteří překročili rámec, protože nacionalista v překladu vlastenec, když máte slovník naučný, tak to je člověk, který miluje svůj národ a uznává ty druhé. Přesně tak, ano. Šovinista nadřazuje svůj národ nad všechny ostatní, ale u nás i na Slovensku takovéto skupiny jsou. Já osobně si říkám přesně s Ivanem, rozdělení Československa bylo divide et impera. Muselo se to stát, protože si musíme uvědomit, že jsme byli jedním z větších států Evropy. A větší stát, když by dneska bychom měli pomalu 17 milionů lidí, kdo to má? Kromě těch velkých států, tak ty ostatní evropské státy to zdaleka nedosahují. Tak nás museli zničit. A víte, já si myslím, že i přesto, právě protože jsme se třeba rozdělili v ty dva samostatné státy, tak potom jsme postupně k sobě nacházeli tu cestu a znovu jsme si uvědomili vzhledem k té naší společné historii, to, co jsme prožili za to období, že máme opravdu tak k sobě blízko, že Slovensko a Česká republika, byť samostatné státy, patří k sobě, jsou spojeny takovou tou pupeční šňůrou a jeden bez druhého by skutečně byl na tom špatně. Takže ale i ty osobní vztahy určitě, a politiky určitě jsou nadstandardní mezilidské vztahy, ano. Které by potom nemusely být. Tak, a teď se vrátím, Ivane, k tomu, co jsi tady už načal před časem. Ty jsi říkal, že by se v Rusku měl stát nějaký převrat, že to tam mají ty globalisti, ty nový světový řád naplánováno. Mě by zajímal váš názor, pánové, na to, zdali vůbec má ta pátá kolona v tom Rusku šanci nějaký ten převrat udělat. Protože neustále i teď, když klesla Putinovi z 90% podpora asi na 64% kvůli té důchodové reformě, tak přece jenom má velkou podporu lidí. Tak se ptám, Ivane, nejdřív tebe, proč si myslíš, že by tam mohlo dojít k převratu a jestli by byl vůbec úspěšný? Musíme si uvědomit, že vlastně veškerý aparát, který řídí tu zemi, byl vychovávaný v době, kdy byl u moci Jelcin a v té době v podstatě o každém s prominutím prdu rozhodovali američtí poradci. Dokonce i o tom, kdo bude mít přístup k ruským jaderným zařízením vojenského typu, rozhodovali američtí poradci. Za Dopělcina. Ano. Takže to jsou lidi, kteří se dostali do funkcí a rostli vlastně z této doby. To znamená, jsou to lidi, kteří byli vybráni těmito poradci jako vhodní. Jo? Takže ta síla těch bažin, protože poté, když půjdeme až do Ameriky, tak to jsou lidi, kteří končí právě v těch bažinách, v té Clintonovské klace. Tak, já bych řekl kláce. Tak prostě tam ta síla je. Prostě s tím se nedá nic dělat. A jako vyřezat to najednou to nejde, protože by neměl prostě ten stát kdo řídit. Ono, když přijdete na nový místo, ať je jakékoliv, tak potřebujete podle toho, jak je to náročný, 3 měsíce, někdy taky 3 roky, než se to naučíte, co se tam vlastně má dělat, jste schopni to prostě dělat. Tak to je. Takže ta síla udělat to tam je. A proč mluvím o tom? Protože v té době v březnu se předpokládá, že Trump začne se sérií těch soudních řízení, že prostě tam začne dělat čistky.
na jejich straně. Aby se tomu zabránilo, ideální způsob je rozpoutat na druhém konci válku, čímž mu svážou ruce a zůstanou v podstatě o moci. Proto jsem mluvil o tomhletom. Jo, že tam je to provazbený šíleným způsobem dohromady. Pane předsedo. Tak já když vidím tu situaci v Rusku, tak samozřejmě vnímám to, že ta pozice Putina je prezentována silně, i když teď, jak se jste zmínil, že se v posledních měsících se objevil, že ta jeho popularita klesla. Nicméně jsem pořád přesvědčen, že a doufám, že tam takové ty prozápadní liberálně demokratické tendence neuspějí. Protože musíme si uvědomit, že podle mého názoru Putin udělal pro Rusko, ať se to někomu líbí nebo ne. Já nejsem žádný fanatik proruský, to určitě ne, ale zase vnímám to, co se mu povedlo za posledních 18-19 let. Vemte si, že on převzal zemi v roce 2000 po Ožralovi Jelcinovi, který totálně rozvrácenou. Přesně tak, který zdevastoval, rozkradl tou svojí klikou a samozřejmě ta pozice byla velice těžká a dneska, když se podíváte po těch 18 letech, no tak to je úplně jiná země, zase se vrátila do té mocenské pozice, svoji sílu a razantnost ukázala v Sýrii, kde nekompromisně zametla se všemi teroristy, kdy skutečně tam zjednala pořádek ruská armáda, ruští poradci a myslím si, že v tomto směru to byl nejúčinnější boj proti islámskému terorismu na světě. To jednoznačně, protože nikde jinde s jinými islámskými teroristy nikdo takhle nezametl. Američané je naopak podporovali, dodávali jim zbraně. Mysleli si, že samozřejmě Asad padne a bum, najednou v roce 2015 tam napochodovala ruská armáda. Ta situace se tak razantně změnila, že Američané radši nyní prchají ze Sýrie, protože jsou prostě poraženi. I když samozřejmě, jak tady naznačujete, to jejich stahování je jako a jako ne. Ono je to samozřejmě všelijaké. Teď je potřeba si také uvědomit, kam oni zase se chtějí obrátit svoji pozornost. To si myslím, že můžeme jednoznačně říci, že tady máme Venezuelu. To je určitě další země v řadě. Takže já věřím, že teda se to nepovede v tom Rusku, že i když ty tendence jsou a samozřejmě ono to není jenom Rusko, ono je to také Maďarsko, kde probíhaly protivládní demonstrace, o kterých se hovořilo jako o obrovských a protiorbánovských a demokratizace, já nevím co všechno. A když se podíváte na výsledek voleb, tak vidíte, že Orbánovi dalo hlas přes 50% občanů, že přes 60, že měl takovou obrovskou podporu, ale jakmile se objeví někde skupinka demonstrantů, kteří mávají vlajkou Evropské unie, tak samozřejmě okamžitě se o tom hovoří jako o velkém povstání v Rusku a v Maďarsku, prostě tam, kde nám to vadí, kdo tam vládne. Takže já doufám, že se to tady nepovede a že Rusko si zachová společně s Běloruskem tu svoji cestu, která je. Mimochodem určitě jste zaregistrovali, že Rusko a Bělorusko nyní velmi intenzivně jednají prostřednictvím svých prezidentů o další spolupráci, takže tam si myslím, že je to také cesta a mimochodem, když už zmiňuji to Bělorusko, já si pamatuju, je to pár let nazpět, Lukašenko byl největší diktátor v Evropě, najednou to zmizelo, najednou se o Bělorusku vůbec nemluví, nehovoří, takže skutečně to jsou někdy věci. Já když už mluvíme o Baťkovi, samozřejmě on byl velký diktátor, když šel, jak se říká, v jedné řadě s Putinem. Máš na mysli Lukašenka? No, Baťka. No to já nevím. Pak Baťka začal podrážet Putinovi nohy, začal obchodovat s ropnými produkty na Ukrajinu, takže Rusové zjistili, že sice s Ukrajinou přímo neobchodují, nicméně jejich ropné produkty tam se valí přes bezcelní zónu, přes Bělorusko a Bělorusko z toho dobře bylo živeno. Takže to byl ten v podstatě, řekněme, takový ten problémek, který najednou tam mezi nimi byl a který se museli vyřešit, proto se o Baťkovi nemluvilo. Dneska probíhají hovory, jak prostě to srovnat, aby to bylo, řekněme, košer, ano. Ale přitom, aby Baťka neutek do náruče Evropské unie, protože tak se samozřejmě snaží Rusko podrazit jakýmkoliv způsobem to půjde. Jo.
Dokonce bylo Baťkovi slíbeno, že bude příštím ruským carem. Ale to už je hodně fousatá ta informace, to už dávno není pravda. Jo, ale nicméně v té jeho hlavičce to tam furt může ještě vyset. Mm. Takže tam ta spolupráce Rusko-Bělorusko je vždycky, no, to je jako v životě, furt je to nahoru-dolu. Nicméně pokud se vrátíme a podíváme k normálním lidem, tak tam je to jednoznačná podpora prostě spolupráce v tom jejich svazu a chtějí být spolu, protože to je jeden svět, to je jedna kultura, v podstatě jeden jazyk. Vrátíme se na závěr naší první hodiny. Já záměrně, pánové a vážení posluchači, nehovořím o Venezuele, protože o té jsme tady měli několik hostů, hovořili jsme, měli jsme o tom speciální pořad, takže názory obou pánů jsou v podstatě totožné, takže záměrně o tom nehovořím a ještě o tom budu mít politologi tady. Vrátím se k dalšímu problému. Teď jsme tady probrali Rusko. Zajelci na Rusko spadlo pod desítku významných států. Dneska je to třetí nejvýkonnější ekonomika na světě po Číně, Spojených státech. A tvrdě se ale na ně dotahují, na tuto vedoucí trojku Indie. Pojďme zase na druhou stranu světa, do Spojených států, na závěr. Donald Trump teď, nejenom teď, ale neustále od svého zvolení čelí stejným útokům jako u nás Miloš Zeman. A teď nedávno probleskly naše tady zprávy i u nás na mainstreamu, že si začal, řekl bych, vyřizovat účty s těmi, co mu okopávali kotníky. Chci se zeptat, za tři měsíce odhadují americký tisk, že vypukne dlouhodobá taková kampaň, protože už dva roky tam je, před volbami. Moje otázka zní, dvě otázky, pokud možno krátké odpovědi, abychom to stihli. Co říkáte tomu, že se teď po dvou letech začíná vypořádávat s těmi, co mu okopávají furt jsou bažinou? A za druhé, jestli si myslíte, že bude mít za dva roky ještě šanci být opětovně zvolen? Tak já si myslím, že se vypořádává s těmi, kteří mu okopávají kotníky. No já si myslím, že divím se, že mu to trvalo tak dlouho. Já bych teda asi v jeho pozici, samozřejmě ta administrativa je velice složitá, není to tak jednoduché, nicméně určitě si myslím, že to je potřeba. Prostě je to americký prezident, ať se to někomu líbí nebo ne, ať s ním někdo souhlasí nebo nesouhlasí, prostě má mít právo tu zemi řídit tak, jak je dáno ústavou a těmi zákony. A co se týká jeho šancí, no já si myslím, že ty šance jsou vysoké právě proto, jak proti němu nyní oni brojí a jak mu vlastně se přesně tak, jak se mu snaží znepříjemnit veškeré ty věci ohledně třeba stavby té zdi na mexické hranici. Takže já si myslím, že on právě mezi těmi běžnými obyčejnými Američany tu popularitu má, ať se to někomu líbí nebo ne. A ty šance, já si myslím, že ty agentury, které toto mapují, tak jsou si velice dobře vědomi, že ta jeho šance na znovu zvolení je opravdu veliká. Ivane, co ty na to by si řekl? Já, protože jsem voják, tak dodržuji časovou kázeň. Pan předseda má pravdu. A co se týká pana Donalda Trumpa, pokud to přežije ty dva roky, tak bude znovu zvolen. Ale mám výrazné obavy, je tam velmi vysoké procento toho, že si s ním poradí jako s Kennedym. Nicméně Trump není Kennedy. Přesně tak, Kennedy byl příliš důvěřivý. Trump není Kennedy. Pánové, máme půl minuty do konce naší první hodiny, toto uteklo jako obvykle, já vám děkuju. A vám, vážení přátelé, už jsem viděl, že píšete SMS-ku, my si teď dáme 4 hodinky přestávku a potom můžete psát nebo volat na telefon 731-720-756, známé číslo Studia Beta. Tak my si pustíme nějakou tu písničku a stejně jako oba dva pánové, zase na další otázky a další povídání. Máme po přestávce a já tady ještě jednou vítám naše vzácné hosty Ivana Kratochvíla, podplukovníka a velitele československých vojáků v záloze. Ještě jednou dobrý večer. Předsedu dělnické strany sociální spravedlnosti pana Tomáše Vandase. Tak ještě jednou hezký večer. Tak a vážení přátelé, než dám prostor vašim otázkám a připomínkám, tak si neodpustím ještě jednu otázku pro oba pány. Je to otázka, která rozvířila
řekl bych, hladinu české scény, veřejnosti, a to je onen známý zvací dopis prezidenta Miloše Zemana pro samozvaného prezidenta, a já ho nazývám pučistu, Guaido, a hrozný jméno. Co na to říkáte, Ivane? Já jsem se chtěl téhle otázce vyhnout, protože... Proto jsem ji položil. Ano. Neumím španělsky a nemám u sebe člověka, který by španělsky uměl. Ani já neumím. Každopádně, je to absolutní zvrat o 180 stupňů proti tomu, co dosud pan prezident zastával. Udělal tenhle krok a odmlčel se. Ticho, žádná reakce. Těch příčin, které tam mohly být, je spousta. Já vytáhnu jednu, o které se nemluvilo, protože spadá, řekněme, do té braně bezpečnostní věci. Pan prezident má dceru. Dceru, která je mladunka, je ve Spojených státech, myslím, že tam studuje nebo už doštudovala. To znamená, je to člověk, který má achilovou patu, která je velmi výrazná. Nikdo to zatím nedával do spojitosti, já mám obavy, proto jsem o tom nechtěl mluvit, protože to nemám potvrzený, je to jenom moje domněnka, jestli pana prezidenta nikdo nepřitlačil ke zdi. Tak já jsem o tom hovořil už včera v tom pořadu, aha, protože jsem dal ekvivalent na předsedu Zlatého úsvitu v Řecku, premiéra Tsiprase, který právě pro vyhrůžkách paní Viktorie Nulandové otočil 180 stupňů, právě protože mu bylo vyhrožováno jeho likvidací a likvidací rodiny. Takže je to spekulace, ale je to možný. Pane předsedo? Já samozřejmě jsem ten dopis nečetl celý, vím pouze z médií, že byl adresován panu Guaidovi, že tedy ho pozval na návštěvu České republiky. Já osobně to považuji za nešťastný krok, řečeno diplomatickou politickou mluvou, a určitě to považuji za takové vměšování do vnitřních záležitostí Venezuely. Já se nezastávám ani prezidenta Madura, ani někoho jiného, já pouze konstatuji, že by si vnitřní záležitosti této země měli vyřešit občané této země a nemělo by jim být vnucováno ani liberální demokracie, ani další jiný režim, ani pod záštitou jiných zbraní a dalších humanitárních hodnot, které produkují třeba Spojené státy a produkovaly v jiných státech jako Líbie, Sýrie, Irák, Afghánistán. Takže já si myslím, že skutečně to byl nešťastný krok a nevím, co tím pan prezident sledoval. Tak jdeme teď k otázkám posluchačů. Dobrý večer, pánové. Jak to je u těch voleb do Evropské unie? Taky je tam u stran, které jdou do voleb, nějaký limit, jako třeba těch 5% u voleb do parlamentu? Moc děkuji za odpověď. Eva Stišnova. Ano, je tam 5% hranice pro zvolení do Evropského parlamentu. A u nás teda v České republice, já podotýkám, že třeba v Německu je to jinak, a tam třeba při posledních volbách NPD získala jeden mandát europoslance při zisku hranice 1%. Takže každá členská země to má jinak, u nás platí ta 5% hranice, ale pokud máte koalici více subjektů, tak ta hranice se nezvyšuje a zůstává 5%. Ivane, dotaz na tebe. Byl jsi osloven někým, aby si kandidoval do Evropského parlamentu, a kdyby si byl osloven, šel bys do toho? Já tím, že jsem na pozici, na které jsem, tak bychom se kdysi na začátku dohodli, že každá politická aktivita bude nejdřív projednána, řekněme, celostátním vedením, protože tím, že máme členy od úplného prava do úplného leva a jsme zaměřeni spíš na tu braně bezpečnostní problematiku, tak jsme se chtěli tomuto vyhnout. Nicméně už jsme se trošičku posunuli jsme se dál, takže je možné, že takhle, všichni jsme si dali volnost, že pokud to budou vlastenecké strany, tak si nebudeme dělat nějaké překážky, takže pokud k tomu dojde, tak ano, může někdo z nás se někde na nějaké kandidáce. A ty osobně? Co se týká mě osobně, já do Evropského, do Europarlamentu nechci,
Takže pokud se někde na nějaké kandidátce objevím, tak někde na nějakým tom 58. místě, jenom prostě, abych dělal křoví. Jasný. Další dotaz, pánové, co říkáte, takový připomínka. Pane Kapale, tu klimatizaci by potřebovala prasátka, ale v Evropské unii. Třeba by se jim rozsvítilo v hlavě, píše Lenka Bavincová. Já jenom jsem tu klimatizaci řekl jako nadsázkou. Samozřejmě, prosím vás, není to pravda, že by měly být chlívky pro prasata klimatizovaný, ale to byla nadsázka, že jo? Tak co říkáte na to, že by tam měla být klimatizace? Oni tam asi mají, ale rozsvítí se jim v hlavě, Ivane? No, já bych odpověděl jedním vtipem, který na sociálních sítích běží a mi se strašně líbí. Je to odpověď, imitovaná odpověď samozřejmě ministerstva zemědělství. Prosíme vážené zemědělce, aby do seznamu těch vepřů nepsali poslance Evropského parlamentu a senátory. Víte, já si myslím, že pokud by se jim mělo rozsvítit, tak určitě ne teda formou klimatizace, ale oni by potřebovali lopatu, krumpáč a trošičku té fyzické práce, protože to okysličuje mozek a třeba by pak se vrátili na tu správnou cestu. Tak a teďka pro vás zase oba. Dobrý večer. Dnes se trestá mít veřejnou fobii na menšiny. Sci-fi nás už připravuje, že bude mít fobie na roboty. Jaký je váš názor? Děkuji za odpověď, Luboš. Tak, pane předsedo, teď vy. Tak fobie na roboty, no, že je robotizace společnosti a postupuje všemi oblastmi, tak to je naprosto zřejmé a už se také počítá s tím, že v některých skutečně rezortech roboti postupně začnou mít navrch a budou zastávat tu lidskou práci, kterou doposud dělali lidé. Nakolik se to promítne samozřejmě vůbec do zaměstnanosti, nakolik se to promítne do těch pracovních procesů, to já si zatím vůbec nedovedu ani představit, protože skutečně pro mě je to pořád takové to sci-fi a opravdu je to těžké říci. Nicméně, jestli se bude projevovat fobie, to nevím, já spíš trpím fobiemi skutečně na to zvýhodňování menšin a na tu nespravedlnost, která je v dnešní době a vůči slušným lidem. To mě nejvíc trápí a to mě mrzí a proti tomu brojím a za to se snažím brát. Ivane, ty se bojíš fobie, máš fobii z robotů? Já teď využiju to, že nejsem politik. Jo? Když začala průmyslová revoluce, tak lidé rozbíjeli stroje, protože jim brali práci. Ano, to je ukázkový případ ze školních lavic, že prostě k tomu nastane, jakmile robotizace dosáhne takového úrovně, že bude brát lidem práci, tak lidi se začnou bránit. Nejpřirozenější reakce je tohleto násilí. Prostě někomu rupnou nervy. A co se týká fobií menšin, fobie menšin je zakázána tam, kde je úmyslem likvidace většiny. Tam, kde likvidace většiny není úmyslná, tam fobie z menšin není. Koukněte se, jak se vyřezávají bílí farmáři v Africké republice a je to v pořádku. Žádná fobie menšin to není. A dokonce ani OSN s tím nic nedělá. Tady něco řeknete proti někomu, kdo se prohlásí za menšinu a je z toho obrovský mediální problém. Lidi s tím problém nemají. Je to řízený, tlačený, ale tu jsme někde jinde. Přesně tak. Máte k tomu ještě něco? No, já bych jenom řekl k těm fobiím. Já bych ještě, že já mám postupně fobii k těm novodobým neomarxistům, kteří dnes se objevují všude možně. Já dneska jsem s hrůzou otevřel ráno internet a tam na mě vybafl článek, že zastupitel za Zelené na Praze 3, člen bytové komise, tak říká, že vyvlastňovat byty bude normální, protože vlastně bydlet je lidské právo a kdo třeba má víc bytů a nebude je dostatečně využívat, no tak mu je vyvlastníme. No tak to jsem úplně s hrůzou zůstal koukat na to, protože to je přesně, to se vracíme někam, kde nám před 89. rokem přidělovali lidi do bytů, kde byly rozdělené byty, kde prostě byly nadměrné metry, tak ti dosadili člověka do bytu. No to je prostě úplně něco neuvěřitelného, takže z toho já mám fobii, že místo té svobody skutečně neustále se utahují šrouby té totality a ta totalita je daleko zrůdnější, nechutnější a hroznější, než byla, jak se říká o totalitě před rokem 1989. Protože je propracovanější a
pomocí těch technologií a všech těch nařízení vlastně neustále uzurpuje toho člověka a snižuje mu tu svobodu. Já trošku si rejpnu do pana předsedy, můžu? Jo, to určitě. Rejpněte. Víte, jsou okamžiky, kdy opravdu potřebujete někoho ubytovat a nemáte kam, takže ho ubytujete tímto způsobem. A my vojáci jsme tohleto dělali vždycky. I v roce 1000, i v roce 1500, prostě když jsme někam přišli, tak jsme se šli ubytovat. A pokud se to tomu dotyčnému nelíbilo, no tak měl smůlu. No jo, no ano, tak to jo, samozřejmě. Ale podotknu, většinou se jednalo o válečný stav. Ano, ano, ano. V době míru se to nedělo. To měli ubytovny svoje kasárny. Ano, to jsme měli kasárny. Přesně tak. Jinak k té fobii, jestli si můžu vyjádřit, tak já, tak já mám fobii z hloupých lidí. To jsou všichni ti, kteří jsou zmanipulovaní, kteří nevidí skutečnosti, kteří nevidí pravdu, a z takových lidí já mám fobii. A nechtějí vidět. A nechtějí vidět. A mnozí z nich mají mnohem větší ambice než znalosti a chybí jim naprosto sebereflexe. A z takových lidí já mám strach. Takže, pane Kratochvíle, co si myslíte o tom, zdali by šla naše armáda s lidem a nebo s NATO a Bruselem? Ptá se Vladimír Jásek z Pardubic. Krásně položená otázka. Záleželo by, kolik té armádě zaplatíte. Protože jsou v armádě lidi, kteří si uvědomují, že tady bydlí, že tady mají manželky a tady jim vyrůstají děti, takže budou bránit tuto zemi. A pak jsou v armádě lidi, kteří jsou tam proto, protože půjde jezdit do Avgoše a vydělá si 60. A takový mu je jedno, kde si těch 60 vydělá. Jasný. Bohužel je to tak. Otázka? Víte, problém je v tom, že skutečně musíme si uvědomit, komu ta armáda naše v uvozovkách patří. To je právě to. Protože já jsem několikrát zdůrazňoval, že jsem proti těm zahraničním vojenským misím. Že to je něco, kde působíme v roli okupantů, přičemž my sami jsme to zažili. Víme, jaké to je, když tady máme cizí armádu proti naší vůli a jak asi vnímají ti obyvatelé v Afghánistánu třeba naše vojáky. A takové ty řeči, že tam bojujeme proti terorismu, víte, to já považuji za naprosto nesmyslné a úsměvné, protože to je úplně přece liché, to přece nemá vůbec žádným bojem proti terorismu něco společného. Rusové bojovali proti terorismu a bojují v Sýrii. Tam oni bojují. Ale my působíme skutečně v rolích okupantů a já bych si přál, aby naše armáda byla skutečně zase naše a pokud bude naše, no tak bude bránit Českou republiku a naše občany. Jednu větu. Uvědomme si, že naši otcové a dědové, kteří bojovali proti německé okupanci, byli nazýváni teroristy. Ano, bandity. Bandity. Tady mám otázku na tebe, Ivane. Dobrý večer, pane Kratochvíle, kdybyste byl povolán, nastoupili byste opět do vojenské činné služby? Ptá se pan Vladimír. Určitě, pokud by mě pan prezident povolal a dal mi příslušné rozkazy bránit tuhle zemi, tak ji budu bránit do roztrhání těla. Pokud to bude tak, jak je postavena naše ústava a bude to na obranu této země, pak ano. Pokud mě někdo bude chtít poslat na vejlet, na východ, tak já už jsem tam byl a trefím tam sám. A jako kamarád? Jako kamarád. Pane předsedo? No tak já bych určitě bránil svoji zemi. Já jsem byl na základní vojenské službě. Já jsem ten ročník, který zažil tu dvouletou vojenskou službu, takže vím, co to znamená. Jste byl poslední ročník, ne? Já byl poslední. My jsme skončili o 2 měsíce dříve, takže nás pustili v červenci 90, místo v září 90. Rukoval jsem v 88. na podzim a neodpustím si takové to rejpnutí do dnešních mladých kluků. Já si myslím, že by mnozí potřebovali vojnu jako sůl, protože by se skutečně naučili disciplíně, naučili by se vůbec jednání, chování, samostatnosti, protože občas, když vidím tu zženštilost a vidím vůbec tu neschopnost postarat se sám o sebe, tak mě to až zaráží a pak si říkám, že takoví lidé, kteří nejsou schopni se postarat sami o sebe, nemohou logicky se postarat o naši zemi, takže to má souvislost a myslím si, že by určitě toto mladým prospělo. Pane předsedo, kdybyste byl krásná malá mladá holka, tak vám dám pusu. Ale že jsem ošklivý starý chlap. Děkuji. Otázka na pana Vandase.
S čím půjde pan Vandas do Bruselu, s jakým plánem a co na to, na ten plán říká pan podplukovník. Takže ty budeš komentovat potom. Tak my zcela jednoznačně jdeme s tím, že chceme prosazovat národní program v rámci té Evropské unie, to znamená, říkáme zcela jednoznačně Praha místo Bruselu, říkáme identita místo globalizace, říkáme koruna místo eura, říkáme podpora naší země, našich podnikatelů, našich občanů. To je to, co bychom chtěli prezentovat v rámci Evropy a Evropské unie a říkáme zcela jednoznačně, že by také mělo být v naší zemi vyhlášeno referendum, aby lidé po těch 15 letech zkušeností s Evropskou unií řekli otevřeně, co si myslí, jestli máme zůstat v Evropské unii, nebo jestli ji máme opustit. Samozřejmě všimněte si ty tanečky kolem toho Brexitu. Já si myslím, že to je naprosto záměrné, co se dnes děje, protože pak se vlastně říká, no jo, Britové hlasovali, že chtějí opustit a teď zase nechtějí a Bůh ví, jak to je. A vlastně de facto ten hlas těch Britů se znehodnocuje pod vlivem těchto politických tanečků. Takže my bychom chtěli určitě prezentovat tu národní politiku a současně říkáme, že Česká republika nebude někde okrajovou rezervací mimo Evropu, ale chceme, aby Evropa byla silná. A pokud má být silná, musí to být Evropa národních a samostatných států, protože to spolu sobou souvisí. Takže samostatné národní státy, silné národní státy, silná Evropa, zastavení multikulturalismu, zastavení přílivu imigrantů, ochrana hranic, to je náš cíl, který bychom chtěli prezentovat a máme ho ve volebním programu. Co k tomu říkáš? Já bych jenom zdůraznil tu poslední větu, co řekl pan předseda, samostatných států. Protože uvědomme si, Evropská unie nehlídá hranice Evropské unie, nicméně má bezpečnostní sbory, evropské bezpečnostní sbory, které už byly ve Francii nasazeny proti žlutým vestám, protože policie francouzská začala přecházet na druhou stranu. Takže najednou se tam objevily evropské bezpečnostní síly. Uvědomme si, že naše armáda podléhá německému velení. Část. No, to je ta západní, ta východní polskýmu. A že německá bezpečnost nebo policie může zasahovat po celém území České republiky. Takže, pane předsedo, jestli tam opravdu se dostanete, tak si na tohle to dejte, prosím vás, hodně velkého majzla, protože tímhle tím nás drží opravdu silně pod krkem. Já jenom dodám, ano, německá policie smí, na rozdíl od předešlých legislativních norem, kdy směla použít hraniční prostoru, ale dneska může po celém území v součinnosti s policií České republiky. To znamená, já jsem se na to ptal, kompetentních míst neexistuje, aby německý policajt přijel třeba, já nevím, do Prahy a tam začal dělat svoji práci sám o sobě. Musí tam být vždycky český policista. Ale máš pravdu, je to strašné. Je otázka samozřejmě, v jaké roli ten český policista tam působí, přesně. Jestli jako doprovod, nebo co tam vlastně, jestli mu vaří kafe, ano, to je věc druhá. Přesně tak, samozřejmě. Tady mám další dotaz. Ani nestrašte revoluci v Rusku. Hodně lidí i zemi vidí v Rusku, hodně lidí v zemi vidí v Rusku poslední záchranu. Kdyby měl padnout Putin, tak jsme definitivně v pár teček. Přišla by genocida, píše Jaroslav. Ivana. Ano, Jaroslave, máte pravdu. Takže ty si myslíš, že ta snaha tam bude, ale... Ta snaha tam bude, ale výsledek? Ale výsledek bude, že dostanu na... Na budku. Děkuju. Já si myslím, jak už jsem řekl v té první části našeho vysílání, já si myslím, že ty tendence tam jsou patrné stejně v posledních 2-3 letech. Nakolik se to nyní vystupňuje, to uvidíme, ale určitě si myslím, že ty síly, které tam jsou u moci, takže budou schopny se s tím poradit. Jako uvědomuji si, že Putin a lidi kolem něho jsou lidi na svém místě, takže vemte si, že v silových složkách v Ruské federaci se momentálně dělá další čistka. Odešlo nějak, bylo odejito zhruba asi 10 generálů, jo, což je právě s tím, že se blíží tyhle ty okamžiky a oni vědí už, po kom mají. Podle vyjádření, jak jsem četl ministra obrany Šojgu, tak byli vyřazeni ti představitelé armády,
kteří vykazovali v podstatě nespolehlivost. Takže já si myslím, že to je přece normální. Já to nepovažuji za nic prostě překvapivého, to by mělo fungovat v každé zemi. A tak by to mělo být prostě. Tak pokud máme tady země suverénní. Ano, ano, přesně tak. Máme tady telefonát, dobrý večer. Ajaj, zase mi to. Tak zkuste hovořit. Nějak mi to tady poslouchám. Dobrý večer. Povídejte. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím vás všechny. Já nevím, jestli jsem dovolala správně. Jestli jste volala do Svobodného rádia, tak jste se dovolala správně a jste přímo ve vysílání. Jo, tak já budu muset odejít asi... Od rádia musíte jít pryč, abychom slyšeli, a protože tady slyšíme to právě vysílání, musíte jít někam pryč, že to nebude slyšet, aby jsme se slyšeli. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem chtěla jako zeptat, nebo ne zeptat ani dvakrát, v podstatě... pana Vandase mám ráda, protože on je člověk úplně na správném místě. A tak chtěla jsem říct, že s ním souhlasím úplně ve všem. No, tak já vám děkuji za tu podporu. Velice si toho vážím. A samozřejmě, pokud budete mít někdy možnost navštívit naše akce veřejné, tak samozřejmě budu rád, když se setkáme, a děkuji. Tak jo, děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Tak tady jsme dostali pochvalu pana předsedy. Mám tady dotaz dlouhý. Dobrý večer, pane Kapal, vám i vašim oběma hostům a taky všem posluchačům. Měl bych dotaz na oba hosty. Proč nejdou do evropských voleb s panem Okamurou? Můžou mít třeba nějaké detailní rozdíly v programech, ale z 95 chtějí to, co SPD, načteli drolit již tak málo hlasů všech vlastenců. A ještě dvě kratičké otázky. Dnes nebo včera, jestli se nepletu, měly být projednány ve sněmovně zákony SPD na zastropování lichvy, tedy daňový paušál pro malé podnikatele, a usnesení vlády o Venezuele, nemáte náhodou informace, jak tato hlasování dopadly? A poslední otázka pro všechny tři. Věříte nebo doufáte jako většina vlastenců, že se současná koalice ANO ČSSD s podporou KSČM rozpadne a ČSSD nahradí ve vládě SPD? Děkuji za odpovědi, s pozdravem Michal z Moravy. Takže já to musím říct od začátku. Proč nejdete... Potom se vyjádříš i ty, Ivane, teď pan předseda, proč nejdete dohromady s SPD? Tak já jenom v krátkosti, já už jsem se k tomu vyjadřoval několikrát. My jsme navrhovali SPD spolupráci, oslovili jsme, z jejich strany nebyla žádná reakce. Já to respektuji jako rozhodnutí suverénní politické strany. Nechtěli, nechtějí, dobře, vícekrát tu nabídku nebudeme opakovat, pokud nepřijdou oni sami třeba s nějakým návrhem. Já si myslím, že to je naprosto logické. A to, že kandidujeme samostatně, no tak je normální logický krok, protože jsme politická strana, která se účastní voleb. Občas se nám povedou lepší výsledky, občas ne, to je prostě život. A myslím si, že jako strana s 15-16 letou tradicí, tak prostě máme co občanům nabízet a snažíme se prezentovat ten náš program prostě dlouhodobě. Takže v tomto směru my se nebráníme žádné spolupráci, ale prostě někteří spolupracovat s námi nechtějí a já to respektuji, ani se na ně nezlobím, ani prostě je nehaním, prostě beru to jako realitu. Takže já se vyjádřím k tomu, protože to vím. SPD si při svém vzniku po zkušenostech z minulých dob odsouhlasilo, že budou kandidovat vždycky jenom sami, aby se nestalo to, že by to tam někdo začal rozporovat. Takže z toho důvodu oni nejdou do koalice s nikým, s žádnou stranou. To je, jak říkám, já to respektuji jako jejich rozhodnutí, samostatné suverénní strany. Tak. A co se týče, jak ty to vidíš, toto?
Já ze své pozice jako našeho spolku, řekněme takhle, my podporujeme všechny vlastenecké strany. S panem Okamurou jsme taky se snažili se nějak domluvit, říct jim, že jsme tady existujeme, můžeme nějakým způsobem spolupracovat. V podstatě, když to řeknu, nějaká užší spolupráce s politickými stranami se nám povedla z Alianci národních sil, která po nás, řekněme, šáhla rádi, tak tam to nějakým způsobem funguje. Co se týká komunistické strany, tam nám to fungovalo velmi dobře s křídlem pana Skály, který teda bohužel skončil tam, takže tam to nějak usnulo. Co se týká tady pana Vandase, mám tam u něho spoustu lidí, řekl bych, na velmi dobrých místech, takže ta spolupráce tady je. My se nebráníme, my jsme proto, aby se to sjednocovalo, ale chápeme, že politická činnost je něco jiného, než to, co děláme my, takže jsme tak pozadí a rádi pomůžeme každému, kdo je vlastenec. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Martin z Moravy. Já jsem jenom chtěl dodat jednu věc. Já když sleduju všechny diskuze a čaty a všechny tyhle ty věci, jenom jsem chtěl dodat jednu věc, opravdu. Když si vzpomněte na pana Werycha, což si myslím, že byl docela velký vlastenec, v době, kdy tady Němci jezdili všude a tak dále, tak já si myslím, že je potřeba ve společnosti nejenom, aby se lidi začali vzdělávat, jako obecně, protože když vidím ty projevy celkově, my nahráváme té druhé straně v tom, kde není charakter a kde prostě není vzdělání. Lidi by se měli chytit za nos a makat na sobě. Prostě makat. Ano, to je pravdu. Naprostou pravdu, souhlasím. Je to vzdělání a ano. Úroveň a ano. Charakter. Prostě. To není možný. Vypadáme, mluvím jakoby za nás, když to kdo toho doplčit, chápu, že spousta lidí si nemůže dovolit si projevit, stejně jako já nemůžu říct jméno, protože bych přišel o spoustu, o život, že jo, tady. Ale doprčit, vzdělávejte se, buďte sebekritický a makejte na sobě, všichni lidi, a nemyslete si, že všechno víte, a naučte se projevovat, protože to mluvím k těm všem lidem, kteří tam jsou venku. Ano. Aby nechodili k lidem jako k modlám, aby byli sami za sebe, aby to byli charakterní lidi, aby prostě byli inteligentní a prostě vzdělaní sami za sebe, ne s titulem, ale aby prostě to byly plný nádoby, ne prostě jenom nějaký řvoucí loutky, tak ano. Prosím to vše. Děkujeme, naschledanou. Tak pánové, co říkáte k tomu, aby se lidi vzdělávali? Já osobně tvrdím jednu věc. Začneš ty, ale já řeknu nejdřív svůj názor, jestli dovolíš. Já jsem příznivcem toho, aby do politiky vůbec vstupovali lidi, kteří mají určitý rozhled. To znamená, mají určité politické povědomí, chcete-li vzdělání. Vidíme na mnoha případech, že tam jdou lidi, kteří nevědí vůbec o ničem. Já když jsem slyšel jednou vykřikovat na demonstraci člověka, že by zrušil strany a že by se vládlo lid pomocí referend, tak já jsem se musel smát, protože ten člověk ani neví, že musí mít zákon i na pitomou cenu popelnic. Jo, takže to jsou lidi, kteří naprosto neznalí lidi se do toho cpou a to asi měl pán posluchač na mysli. Tak teď by mě zajímalo váš názor, pánové. Vyberte si, kdo je první. My jsme se domluvili, že já. No, ono totiž, každá práce bolí. A vzdělávání se je práce a bolí. Na rozdíl od práce manuální, kde bolí ruce, tak tady bolí hlava. A protože čím je člověk méně vzdělán, má menší rozhled, je lépe ovládán, tak se koukněte na naše školství, kde se děti učí hrát, učí se, že můžou při vyučování jíst, pít, dívat se na mobily, dělat všechno možné, jen ne se soustředit na výuku. Takže už jsou od začátku jsou programováni, v podstatě vůlí státu, tlakem státu, jsou programováni na to, aby se neučili. To znamená, probíhá řízená debilizace národa. Proč? Protože
pak jsme ovce, nebudeme mít přehled a naleju nám do hlav takový kraviny, který dneska bychom se jim zasmáli, ale bohužel tato, řekněme, generace jim věří. No, bohužel. Takže ano, má naprosto pravdu, Martin má naprosto pravdu, je třeba se učit, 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 protože ten, kdo bude znát, bude mít komparativní výhodu oproti těm, co neznají. Jednooký mezi slepými je král. A takže máme v historii Komenského, vraťme se k němu, zapomeňme na všechny možné nesmyslné koncepce školství a převraty ve školství, které proběhly tady za posledních 30 let a vraťme se k tomu základnímu, podstatnému, co nás učil už pan Komenský. Učit se, učit se, učit se. Já vím, že to řekl někdo jiný, ale ono je to krátké. On to řekl Lenin, ale on to opsal od Komenského. Já bych si trošičku tady přihřál i polívčičku třeba na mém osobním příkladu. Víte, já jsem původní profesí instalatér. Vyučil jsem se vlastně tomuto řemeslu a jsem rád, že jsem se vyučil, protože jsem schopen si dneska udělat spoustu věcí sám a baví mě to a člověk i přijde na jiné myšlenky, když občas manuálně takto pracuje. Pak jsem si udělal strojní průmyslovku jako nástavbu, v pozdějších letech jsem studoval ještě vysokou školu, takže samozřejmě, že člověk se vzdělává celý život. To prostě není to o titulu, já říkám, že titul nenahrazuje moudrost, protože pro mě je prioritou mít ten zdravý selský rozum a ten se nám tady bohužel vytrácí, ten nám tady mizí z té společnosti, takže já určitě preferuji, aby se lidé vzdělávali, aby na sobě pracovali, aby se prezentovali, aby prostě si vštěpovali ty základy slušného chování, jednání, vystupování, prostě to, co dělá člověka člověkem a ne jenom tou ovcí, což takto se prezentují mnozí jiní, takže určitě je potřeba se vzdělávat, ale v té dnešní společnosti je to problém, protože my se tady potýkáme se ztrátou autorit. Rodina není autorita. Rodiče přestali být autoritou, nemají čas na své děti, nemohou se jim věnovat, dávat jim tu potřebnou výchovu. Škola není autorita. Dneska si s učitele dělají srandu, šikanují je, prostě něco neuvěřitelného, co se děje. A když si vzpomenu na svoje školní léta, no tak pro mě byl učitel obrovskou autoritou a vůbec bych si nedovolil nic říct, protože pamatuji na učňáku, když se pohyboval pan profesor, běhal ulicemi, měl bužírku, kdo zlobil, tak ho praštil přes záda, přes ruce a vůbec se s nikým nebavil. No dneska by ten člověk skončil ve vězení, že jo, prostě. A já obdivuji ty učitele, že dneska v tomto, v takovýchto podmínkách učí, protože já osobně bych se asi neudržel mnohdy a ve vězení bych skončil taky, protože bych někoho zabil, kdyby po mně nějaký takový nezletilý proč si vykřikoval a urážel mě. Takže skutečně je to problém a ten dotaz byl naprosto jasný, nebo ta poznámka, že opravdu by lidé měli na sobě pracovat a vzdělávat se, protože to je zárodek všeho. Já bych jenom k tomu vzdělání dodal. Ono opravdu není podmínkou pro všechny, aby měli vysokoškolské tituly. Naopak, teda teď říkám, podívejme se na humanitní větve obory na Univerzitě Karlově. To, co se tam teď vyučuje, tak to je něco neskutečného. Ano, a za jaké dizertační práce dostávají tituly dnešní studenti, tak to my bychom se museli stydět. Na druhou stranu, ale lze se vzdělávat, samovzdělávat tím způsobem, že když chci hovořit někde o nějakém problému, tak si ho naštuduju. Dneska máme neskutečné množství informací na internetu. V češtině, v zahraničních, pokud se zná ta řeč, tak to je i forma toho sebevzdělávání. Vladimíre, můžu jednu větu? Můžeš třeba pět. Bohužel znám Mgr et Mgr, který udělal dvě vysoké školy najednou, ale ve svém projevu písemném má hrubé chyby. No to je neskutečné. To si za nás nedovolil průmyslovák. To prostě to je šílený. Je to šílený, ano, přesně tak. Teď jste mě nahráli. Sněmovna shodila se stolu návrh na uzákonění na ochranu českého jazyka. Co si o tom, pánové, oba dva myslíte? Nerozumím tomu rozhodnutí. Jako nechápu, proč.
proč to někomu vadí. Maďaři to mají, Slováci to mají. Nerozumím skutečně rozhodnutí poslanců, proč jim takovéto zákony nebo návrhy zákonů vadí. Co jim na tom vadí, ochrana českého jazyka? Prostě já tomu nerozumím. To prostě, ale to zase souvisí s tou politickou reprezentací, která tam je. Cokoliv je s obranou naší země, vlastenectví, jazyka, dějin. Víte, že i tajná služba už se vyjádřila znepokojivě nad tím, jak se vyučuje dějepis, tady by byl za chvíli. Ano. Takže samozřejmě to s tím souvisí, jaká je situace u nás. Ivane? No já na tyhle kvůli jdu nicht. Warum ich schon so gut? Du musst sag mir dann noch einmal. Sag mir das noch einmal. Tak, schválně, já jsem se učil německy 10 let a nenaučil jsem se. Proč jsem do toho najel? Vraťme se do té situace, která byla před národním... už mi vypínají hlavy. Obrozením. Ano. To je totiž přesně to, co se nám tady momentálně snaží naspat do hlavy. Ano. Před národním obrozením Praha mluvila v podstatě jenom německy. Kdo chtěl působit ve státních strukturách, musel mluvit německy. Lidi, kteří tam chtěli udělat kariéru, dělali ze sebe prušáky, burše, účastnili se různých tajných nebo polotajných obřadů, aby prostě ukázali, jak v něm teče německá krev. A to bylo Rakousko-Uhersko. A byli jsme, nebo měli jsme být jako rovnoprávnou součástí tohoto impéria, protože rakouský císař byl českým králem. Vracíme se bohužel zase zpátky do této situace. To znamená, do dětí se tlačí angličtina, především angličtina a zase jenom angličtina. Když si dáte kafe a chcete k tomu něco sladkého, tak vám nenabídne nikdo koláč, ale cheesecake. A to jsou jenom nejkřiklivější případy, které mě tak napadají. Prostě národ, který ztratí svoji kulturu a svoji řeč, přestane být národem. Tak a přesně to je pravda a k tomu oni teď směřují, proto to nepřijali. K tomu dalším otázkám, ty zákony 27. února tady bude, pane Michale Tomio, tak se o těch zákonech, jak dopadly, pobavím. Já v současné době nemám a pánové taky asi ne, jak dopadly ty zastupování těch. Budeme se o tom bavit s Tomiem Okamurou, až tady bude. Vemu další otázku. Dobrý večer. Totalita funguje pouze do takové míry, kterou vládnoucím elitám dovolíme. Nesouhlasím s takovým názorem, který dnes večer padl ve vašem vysílání, že občané nemůžou dělat nic. Milan ze Severní Moravy. To bylo na tebe, Ivane, tak mohl by si panu, pak samozřejmě pan předseda, že nemůžou dělat nic. Co můžou teda dělat podle pana Milana? Nevím, ale proč si myslel, že nemůžou dělat občani nic? Já jsem říkal, že si musí každý uvědomit, že když půjde s vidlema proti kulometům, tak než dostanou toho jednoho kulometníka, tak to bude stát spousty, tisíce, stovky životů na té druhé straně. Nemůžeme dělat nic, pokud nepoteče krev. A já se bojím okamžiku, kdy poteče krev. Ne, protože bych nevěděl, co mám dělat. Já vím a udělám to. Mně za to tahle země jako stojí. Nicméně nemám děti proto, abych je hnal proti cizím vodákům. Pokud se najde jiná cesta, jiné řešení, tak budu preferovat to jiné. Takže než aby jsme šli frontálně proti kulometům, tak radši zahájím guerilovou válku. Tam to bylo myšleno, že nemůžou udělat nic tak. V otázkách vojenství, tak. Válečném stavu eventuálně. Ne, tak, jasně. A jinak se samozřejmě můžou udělat ty občanské aktivity a tak dále. Pane předsedo, co myslíte? No já myslím, že oba dva, co jsme zde ve studiu, tak se snažíme něco dělat. Protože se snažím apelovat na občany, no všichni tři, teda, abych teď jsem vás opomněl, což samozřejmě mě mrzí, ale už jsem si to uvědomil. Takže všichni se snažíme v určité rovině dělat to, co si myslíme, že je správné pro naši zemi.
Já v rámci politické strany určitého politického programu, pan podplukovník v rámci československých vojáků v záloze, apel na vlastenectví, ozbrojené složky a podobně. Vy zase v rámci média, protože samozřejmě mainstreamová média, to je něco děsivého, hrozného. Takže určitě každý v té své rovině se snažíme apelovat a prosazovat to, co je pro naši zemi nejlepší. Všichni občané mohou dělat aspoň to minimální, když ta možnost je jít k volbám a volit prostě národní opoziční strany. To je to nejmenší, co můžete pro naši zemi udělat. Jeden každý z nás. Přesně tak. Nejhorší je to, když zůstanete doma, řeknete si, ono to stejně nemá cenu, ono se nic nezmění, ať je tam ten či onen, oni se chovají všichni stejně. To samozřejmě je to povědomí, které se tady rozšiřuje právě s cílem, aby se lidem ta politika znechutila, aby lidé vlastně přestali mít zájem o ty věci veřejné a soustředili se pouze na to svoje nejtěsnější okolí, což je samozřejmě chyba, protože politika, ať se vám to líbí nebo ne, politika ovlivňuje všechno. Ta ovlivňuje ceny rohlíků, ceny vody, prostě ten váš každodenní život. Takže to si myslím, že je velice důležité apelovat takto v tomto směru na občany a já si myslím, že i proto jsme dneska tady ve studiu, abychom toto činili. Tak, další dotaz. Moc hezky si tam notujete o Slovensku, ale zkuste se zeptat samotných Slováků, zda by se chtěli znovu spojit s Čehůny. Třeba na bratrském slovenském vysílači nikdo. Čehům je okradli a ničím je neobohatili. Mně stačilo vysílání slobodného vysílače, teda slovenského, k výročí založení republiky. To jenom Češi horují pro spojení. Posluchačka z Roudnice. Ale my jsme si asi nerozuměli, protože my jsme přece také nehorovali pro spojení. Aspoň my jsme říkali oba. Já jsem o tom tady nehovořil, já jsem říkal o tom, že jsem rád, že jsou dva samostatné státy, které se mají, když to řeknu lidově řečeno, rády a mají k sobě blízko a ty vztahy jsou nadstandardní a já bych na tom nic neměnil. Chceš, Ivane? No, ono něco jiného je poslouchat rádio a vytáhnout si, řekněme, jeden úryvek z citátu někoho, co kdo řekl. Já na Slovensko jezdím. Já jsem si tam dokonce přivezl manželku. A ano, v těch 90. letech, kdy se to lámalo, tak to bylo emocionálně vypjaté, tam to bylo vybičované. Řekl bych, že to bylo dokonce i uměle vyhnané. Nicméně i oni si uvědomují, že kdyby nebylo českých škol, tak by nebylo Štúra a už by všichni mluvili maďarsky. Takže i v té historii, i v té budoucnosti máme hodně společného a říkal jsem, že řešení není unitární stát. Je třeba, aby své záležitosti si každý řešil sám, ale je spousta otázek, kde je výhodné, které bychom měli řešit společně a to je zahraniční politika, vojenství. Já jsem tady už několikrát hovořil o tom, že když se na Silvestra 1992 hrála naposledy československá hymna, tak mě jako rodilému Čechoslovákovi v první polovině minulého století, musím dodat, tekly slzy. Ale po čtvrt století samostatnosti, kdyby dnes bylo referendum o tom, zdali se znovu spojíme v jednotný stát, budu hlasovat proti tomu. A říkal jsem i proč. Protože tím, že máme každý svůj stát, máme daleko jednodušší vzájemné vztahy, protože tam nemusí se řešit problémy ekonomického, politického, ale i osobnostního rázu. Takže já máme spoustu našich milých posluchačů ze Slovenska, komunikujeme s nimi, ale já, kdyby bylo referendum, bych pro společný stát už ruku nezvedl. A ještě jednu věc. A já se Slovákům nedivím, pánové, protože na rozdíl od Čechů a Moravanů a Slezanů, tak Slováci nikdy neměli vlastní stát v historii. Vždycky byli v područí někoho. A poprvé měli samostatný stát za války, slovenský štát, někteří z nich ho dodneska velebí. A takže jsem se jim vůbec nedivil, že chtějí mít sebeurčení. Každý národ
slovensky nevýjímaje, má právo na sebeurčení, ale bylo mi to líto, když jsme se rozpadli. Dobrý večer, pane kapale a vážení pánové. Chci se zeptat vážených hostů, jaký postoj by zaujali k vlasteneckým organizacím, jako je Domobrana, která je v současnosti aktivní, ale státem nepodporovaná, myslím v případě, kdyby jsme měli své páky například v Bruselu nebo v parlamentu České republiky. Děkuji, Drahoslav Duraj, Zemská Domobrana. Tak asi, Ivane, ty začneš. To bude velmi rychlý. Jak zaujíváš k Domobraně? V Domobraně zaujívám takový postoj, že děláme společná velitelská shromáždění a vytváříme společnou velitelskou strukturu pro případ, že bude se tenhle ten stát rozpadat. A tady, že je státem nepodporovaná, jestli by si mohl... No je státem nepodporovaná. Jestli to je správné. No není, ale správné to bude, až tam budou ty správní politici. Tak. Tak já k takovým organizacím mám jedině kladný vztah a vstřícný postoj, protože ať jsou to českoslovenští vojáci v záloze nebo Domobrana, všechno jsou to organizace, které se snaží něco dělat ve prospěch naší země a naší budoucnosti. To je pro mě podstatné a samozřejmě proto i ten můj postoj je k ním kladný a že není podporovaná Domobrana ze státu, no to je přece jasné, když jsou tam kolaboranti a kolaborančtí politici, tak nebudou podporovat vlastenecké organizace, takže pokud se to změní a překlopí a budou tam vlasteneční politici, no tak logicky budou podporovat vlastenecké organizace a nebudou podporovat kolaborantské organizace a neziskovky. Tak vážení přátelé, já si myslím, že krásná slova na závěr, máme 21 hodin pryč, takže by to mohla uzavřít. Pánové, my se zase co nevidět uvidíme, protože takhle milé hosty tady vždycky rádi vidíme, takže já vám děkuju, že se sem přijeli do studia. Ono to totiž takovéto pořady mají svůj půvab, protože se tady tříbí názory, i když nejste vepři. Jo, ale... Ani boubelatí. Ale těm syčákům plány zhatí. Když to mám parafrázovat, ne, vážně. Díky vám, že jste si udělali na nás čas a budu se těšit na příští pořady společně. Já, jestli můžu, tak poděkuji samozřejmě posluchačům, že to s námi 2 hodiny vydrželi. Vladimíre, tobě strašně moc děkuji, že jsem mohl potkat tohoto pána konečně face to face, jak se říká. A to jsem národovec a použiju takovýhle blbý příměr. Ale jsem opravdu rád. Tak to řekni jinak, z oči v oči. Hej! Opravdu, protože dlouho jsem chtěl se s ním potkat a popovídat si a mé očekávání byly naplněny. Tak děkuji. To poděkuji, Soně. Tak to já také děkuji a já musím na oplátku říci, že jsem také velice rád, že jsme se tady takto potkali s panem podplukovníkem a že určitě budu rád, pokud navážeme užší spolupráci při různých akcích, protože, jak říkám, je potřeba se spojovat v zájmu naší země a konec konců proto tady také sedíme a děláme i tyto pořady. Takže děkuji, přeji všem posluchačům hezký zbytek večera a budu se těšit opět někdy naslyšenou. Tak vážení přátelé, a my si pustíme na závěr, já ještě jednou děkuji obou pánům, si pustíme, protože potřebujeme mít správnou cestu, tak si pustíme Pavla Bobka, který bude zpívat o tom, aby nás ta cesta vedla dál. Dobrou noc.